Módní kousky za pár korun si bylo již po druhé v letošním roce možné pořídit v prostorách Ostrovského domu kultury. V pořadí již druhá akce s názvem Fashion Change proběhla v neděli 23. dubna v předsálí společenského sálu a v kavárně v prvním patře Domu kultury. Fashion Bazar se těšil vysokému zájmu ze strany prodejců i veřejnosti. Zdvojnásobil se počet od té první akce, takže je tady přes 30 prodávajících. Řekla bych, že valná většina je tedy z Ostrova, ale jsou tu lidé z Nové Role, z Dalovic, z Nejtku a z Karlových Varů. Akce, jejímž cílem je poslat nepotřebné kousky šatníků dál do světa, byla určená především slečnám, ženám i dámám. V centru módy si bylo možné z nepřeberného množství pořídit nejen krásné oblečení, doslova za pár korun. Především je to teda dámské oblečení, boty, kabelky, doplňky, šátky, náušnice a taková ta třešnička na dortu je i kavárna vlastně z dortíky pro takové to opravdu dámské nedělní odpoledne. Neprodané módní kousky měly i tentokrát prodávající možnost věnovat na dobrou věc a darovat je charitě Ostrov, kde ještě poslouží potřebným lidem. Další v pořadí již třetí akce tohoto charakteru se uskuteční, jak prozradila organizátorka Eliška Fajlová, na podzim letošního roku.